Well, I'm all for Christmas. Počkejte, já jsem se ani nevšimla, že už venku padá sníh. Jo, ty už takhle mám schválně, aby mě nebolelo ouško, protože mám tady nově nastřelený helix, nebo on vlastně není nastřelený, prostě propíchnutý. Koukejte, jak sněží, já tomu nemůžu uvěřit, že v Lucembursku sněží. Tady tohle bordelu si nevšimejte, každopádně mi taky mám už krásné zimní papučky. Mám hotovou svůj skincare a dívejte, moje pleť září. Jsem mega nadšená. Teď si půjdu udělat snídaně a potom se vrhnu na svoji práci. Dneska to vidím asi na lečo, protože minule, když tady byli moji rodiče, tak mi přinesli domácí. Takže ho půjdu udělat a udělám ho i Miguelové mamce a uvidím, co na to bude říkat. Takže takhle už jsem připravila nádherné lečo s toustíkama a já jdu zavolat Miguelovu mamku. Good morning. Good morning. Dala jsem si na sebe tento krásný župan. Já už ani nevím, kde jsem ho koupila, ale je strašně teploučkej a příjemný. Já se teďka jdu nalíčit, udělám si nějaký rychlý make-up a ukážu vám možná, co nového používám. Jakoby já jsem vždycky používala Flawless Filter, který stojí třeba, nevím, přes 1000 a je to fakt drahý. A myslím si, že tohle je super alternativa. Tu pleť máte taky rozzářenou, ale lehce vám ji dokonce zakryje. Já si toho tam nedávám moc. Tohle mě úplně naprosto stačí. Samozřejmě, když mám nějaké jako nedokonalosti, tak tam si třeba ten make-up korektor dám, ale tohle si myslím, že úplně stačí. A tento make-up určitě ode mě znáte. Sice tolik nekryje, ale jak už jsem říkala, já úplně nemám ráda takové ty hutné make-upy. Tohle je super za mě, když chcete mít krásně sjednocenou pleť a já si ho právě dávám ještě na nějaké ty místa, které nejsou úplně takové, jak já bych si představovala. Před nějakou dobou jsem si koupila ještě tady tento pudr od Sheglem a jsem na něho celkem zvědavá. Měl by být růžový. V životě jsem žádný takovýhle pudr ještě neměla. Z jedné strany je sypkej a z druhé strany je normálně klasický. Teď se mi to tady celý rozsypalo. Jdeme ho zkusit. Já si toho tam nechci dávat moc, ale on je fakt růžový. Ale už teď mi připadne, že tu pleť mám takovou krásně hladoučkou, bez žádných prostě nějakých nedokonalostí, snad se mi ten make-up pod tím okem prostě nepohne, uvidím, otestuju a dám vám třeba na Instagram potom vidět. Já jsem se učila, šla jsem se trošičku namalovat, protože pojedu do knihovny, ale před chvílou mě právě zavolala Miguelova mamka, že pro mě něco udělala, tak se na to jdeme podívat. Koukejte, co mi udělala, krupičnou kašu, já to naprosto miluju. Ona viděla, že jsem si to přinesla, to krupici vlastně z Česka, a našla si návod a vypadá to fakt krásně. To je pro ty. Brigádu. A pomoc, začal padat takový ten mokrej sníh a je to extrémně příjemný. Já teďka čekám na bus a jedu si něco vytisknout, budu se ještě učit v knihovně a potom mám anglický kurz. A little different than all the rest. I'm quite old fashioned, wear a hat, sometimes play chess, and when I'm out. Místo sněhu teďka prší. Cítím se taková jako unavená z toho asi počasí, ale zároveň se strašně těším na moji hodinu, takže já utíkám na lekci a potom se vám ozvu. Gave you something malý. My friend had no touch. Pro tebe. I don't want nothing. Pro tebe. Pro tebe. Why? Your boy. Why? Pro tebe. Is it something from ritual? No. Yes. My love. But be careful, yeah? To ty malé jsou trapné. Já bych spadla, ale trapa ne, ne, si. Por que ela merece? Já nechápu, proč mi to Miguel koupil. On mi pořád něco kupuje hezkýho a toto musel stát strašnou pálku. Jsme v Rituals. Miguel tady čuchá nějaké vůně do auta.
protože můj teďka mi nedávno řekl, že se mu tak líbí tyto vůně, takže pro něho bereme asi tady tuhle. Tato mi voní asi tak nějak nejvíc. A taky v rituálu jsme měli tady tyhle všechny sady. A ještě jsme se dívali na tuhle sadu a na tuhle sadu. Ale tuhle si myslím, že by bylo úplně skvělý pro mýho taťka. Takže bereme tohle balení a vidíte, jak je to krásně zabalení. Takže takovej tip pro vás. Já vám říkám, to je tak strašně těžké prostě vybírat něco rodině. Já už jsem všechny svý nápady vyčerpala v předešlých Vánocích a teď prostě nevím, co jim mám koupit. Jinak strašně se mi líbí pro mého strejdu. Tady tohle balení Tommy Hilfiger ponožek. Ponožky jako nejsou originální dárek, ale tohle balení se mi fakt líbí. Jsme v další parfumérii, teďka Miguel vybral tento Boss parfém pro svého kamaráda a jdeme to zaplatit. Přišli jsme domů a koukejte, co Miguelova mamka udělala, Lankoše. Ježišmarja, tady to voní jako doma. To je prostě něco. Minule jsme Miguelovu mamku naučili dělat langoše a teď už je udělala sama a je to výborný. Je strašně vtipný to, jak prostě Miguelova mamka se naučila naše langoše, protože moje mamka, když tady nedávno byli, když přijeli do Lucemburska, tak přinesla prostě ingredience na langoše, protože už je jednou měli v Česku a strašně si to zamilovali. A teď je Miguelova mamka umí, takže nám už je dělat, ne, že bych to nezvládla, ale já úplně to vaření moc nejsem. Takže jsem mega ráda, že to jednou za čas udělá a že to všem chutná. V Primarku jsem si koupila tady tyto znovu použitelné tamponky, které jsou obří, nebo aspoň jsou větší než ty normální tamponky, které teda už jako nepoužívám. Vždycky je takhle v pračce vyperu. Dají se používat skoro do nekonečna a jsou strašně příjemný na té pleti. A používám je už snad od léta, takže už je to pár měsíců a za mě můžu doporučit. A v Primarku stál, fakt já nevím, pár korun, měla jsem to v takovém velkém balení a je to opravdu super rychlý a hlavně příjemný. Jo. Prostě ještě to bolí. Nebo takhle, když na to nemyslím, tak je to v pohodě, ale když za to nějakým způsobem zachytnu, tak to bolí jako blázen a teď jsem si do toho nějak jako ťukla. Není to úplně nejpříjemnější, celý ten proces vlastně absolutně nebolel, takže jsem byla ráda, ale potom je to takový citlivý, no, tak na to musím dávat bacha. Mám tady tuto masku od Sephory, ještě jsem ji nikdy neskoušela, takže jde mi vyzkoušet, měla by mi nějaká bublinková. Wow, to strašně teče. To strašně teče, pomoc. What the fuck? Proč mě ta maska nikdy nesluší? Super, koukejte na mě. Není to ani na Instagram stories. Já nevím, jestli to vidíte, ale na ní se fakt tvoří bublinky.